Aktuálně jsme ve fázi, kdy je tam nějaká fixace v podstatě, to znamená, nemůžeme úplně posilovat ten samotný kotník, nemůžeme ho ještě rozhýbávat, ale už se to blíží, na konci tohoto týdne by se mohl dostat už do nějaké lehčí mobilizace. Každopádně my se snažíme posilovat aspoň svaly stehna na té zraněné noze, stejně tak máme pořád ještě tu zdravou nohu, kterou můžeme zacilovat, plus horní část těla. Snažíme se vymyslet prostě variace tak, aby pořád byl v tréninkovém procesu, byl s klukama a aby se potom i ten návrat byl pro něho příjemnější a snadnější, až bude moci se více hýbat. To zranění bylo komplikované v tom, že vlastně tam byla jak zlomenina, tak přetrhané vazy v kotníku, čím samozřejmě ta doba toho hojení je dlouhá, je tam potřeba, no byla tam potřeba udělat nějaký chirurgický zákrok, je tam potřeba právě té fixace, relativně další. A právě se snažíme teďka, aby to vlastně všechno srostlo, zahojilo se. Si myslím, že je schůdné, aby se zapojil třeba v nějakém červnu, červenci. Pro nás to znamená spíše až jako v letní přípravě, ale budeme se snažit v té době, kterou máme, tak udělat co nejvíc pro tu jeho rehabilitaci, aby jsme se dostali už do nějakého popobíhání, dopadání a tak dále. Ale do plného tréninku to vidím až na, dá se říct, konec toho léta. I mean, I feel pretty good. It's, you know, annoying to have this heavy boot on my foot, but I can move around more, so I'm pretty happy. I've been going kind of crazy just being at home by myself, so it feels really good to be back in the gym and doing something, even though it's kind of difficult to move around and do stuff, but it's worth it. Definitely every day is a little better. So overall, like swelling, my foot looks more like an actual foot. So every day is definitely a little bit better, and I'm like pretty excited about it actually. I like to spend the entire home game day with the guys, so morning training, lunch, video, everything. And, you know, it just feels nice being in the gym with, not always with the guys of course, but supporting and just kind of being a part of the atmosphere. It's much better than staying at home by myself. I'm very confident that I'll be ready to go again by the time preseason starts.